Oslava zahájení lunárního roku, která řadu let probíhala v Kopřivnickém kulturním domě, se letos konala v Příboře. Termín kolidoval s obecním plesem, proto pořadatelé vybrali pro oslavu kulturní dům vedlejšího města. Stejně jako v předešlých letech i tentokrát se na tuto společenskou akci sjelo na 200 Vietnamců z celého kraje. Nový lunární rok začal v noci na sobotu 28. ledna. Letošní rok je ve znamení kohouta a převzal vládu po roku opice. Kohout je desátým znamením čínského horoskopu a pro rok 2017 k němu připadá oheň. Podle astrologů by měl rok ohnivého kohouta být ve znamení spravedlnosti, odvahy, píle a kreativity. Vítání nového roku u nás je ukázkou soudržnosti vietnamské komunity, udržování zvyků a tradic. Setkání v Příboře začalo ohňostrojem. Stoly byly plné národních pochoutek, na jejich přípravě se podílely přítomné rodiny. Scénář oslavy je každý rok podobný. Účastníci hodují, tančí a povzbuzují účinkující na pódiu za doprovodu mnoha světelných efektů. Rok ohnivého kohouta bude trvat do 15. února roku 2018.